Dneska je velice zajímavý den. Já tady žeru strepsil, protože jsem nachcípanej. Ještě aby ne, když tady mám 31 stupňů a neustále na sebe flamuju větrák. Kromě toho, že jsem přesto nachcípal, tak se vrátil Tom. Tom's Gaming Live, třeba po 4 letech, ty vole, nevím. Což je nečekaný, hustý, skvělý, takže všichni z vás se běžte podívat na Tomovo nový video, ty vole, Tom je zpátky. A zároveň nám vyšel trailer na Minecraft film. Viděl jsem jeden screenshot z toho filmu a bojím se, že to bude špatný. Bojím se fakt, že to bude špatný. Třeba půl roku zpátky se líknuly nějaký jako fotky z natáčení, z setů. Jo, já jsem se třeba hrozně bál, že ten film jako bude kompletně CGI, ale pak se líknuly ty fotky a normálně tam měli postavené jako villager barák, jo, a měli tam houby z Minecraftu, prostě fakt jako real life, jako rekvizity. Ale z toho obrázku, co jsem viděl na Instagramu pár minut zpátky, to vypadá, že se na ty rekvizity vykašlali a že to bude celý jenom animovaný. No, jdeme se na to podívat, hele. Tak, ukáž. Ukáž to. Titulky asi nepotřebujem. No, já nevím. Hej. Co má s hlavou týpek? What the hell? Hej. Hej, já nevím. Who are you? I am Steve. I'm Steve. No! No, dobrý, no. Okay. Jakoby jo. Proč tam jsou random děcka? Jako mi nevím, no, co si o tom mám myslet. Ale projedeme si to ještě trošku frame by frame. Jo, mě tady zajímá. Hrdej ve 4Kčku. Projedeme si tady jenom pár frameů, co mě zajímá. Mám takový pocit, že jakoby takhle, ta scenérie takhle vypadá hezky, ale tohle to není Minecraft, tohle to není Minecraft, řekni mi, vole, kde v Minecraftu máš takovýhle jakoby kreace vytvořený. Hnedka první věc, co mě trošku zarazila. Další věc, ten film, přesně, doslova jsem to říkal na začátku tohle z toho videa, že to bude kompletně CGI, to je prostě fully green screen film, což nevím, jak se ohledně toho mám cítit teda. Zároveň je hrozně zvláštní ta kombinace toho, že jako, OK, je to blokatý, ale zároveň se strašně snaží, ať to vypadá live action. Nevím. Další poznatek, co tady mám teda jako, že oni vyšli z nějakého modrého portálu. Já mám takový trošku blbý pocit, že tady zadají něco na styl Jumanji. A kámo, já ti říkám, protože ona vyšla, ta desková hra Minecraftu. Jestli oni budou hrát deskovou hru Minecraftu, stejně jako z Jumanji se dostanou, vole, tady do tohohle, do real life jako Minecraft světa, tak to bude ten nejvíc divný promotion na deskovou hru. Doufám, že se to nestane, ale podle mě jako klasika, prostě dětská, něco se stane, dostanou se z real světa do toho Minecraft světa, nevím jak, ale prostě OK. Zároveň nevím prostě, proč to není film o Steve'ovi, kámo. Proč jsou tady 4 random, no dobře, 3 random dětská a Jason Momoa s vlasama, takový, jako on má normální vlasy, ale chápeš. Ta ovce, hej, já nevím, jakoby jo, je to Minecraft, ale není to Minecraft, proč to je Minecraft, nevím, nelíbí se mi to, vůbec se mi to nezamlouvá, aspoň teda ten green screen jako je docela decent, že jako, OK, vypadá to jakž takž jako v pohodě, jo, třeba tady, mně se to jako líbí, jo, ty piglini. Jo, gásti taky, prostě vypadá to hezky. Kdyby to nebyl live action film a celý ten film by byl takhle animovaný. OK, nemám s tím žádný problém. Proč měli zapotřebí to dělat live action, absolutně nemám ponětí. Protože doslova, kdyby ten film vypadal takhle, tak nemám s tím absolutně žádný problém, jo. Jo, tady máme třeba vlka. Nevím, proč je tady vyholený týpek, chudák, jo, ale prostě v chillu. Tady máme crafting table, to je asi jediný, co je jakoby tady live action. A tady je něco napsaný, hele. Rayovac High Energy. Nějaká fiktivní firma, Rayovac High Energy, nevím, ale třeba to bude důležitý mega pro ten film. Tohle to možná taky vypadá live action. Tohle to asi bude to, z čeho jsme viděli ty rekvizity. Nevím, hele, tady vzadu je ta Ender čestka. Jo, tady vzadu je ten obraz, jasný, TNTčka nějaký, tady nevím, co je tohleto, vzadu je spoustu věcí, tady jsou rachejtle, okej, okay. Tady jsou meče, dobře, zajímavý, jakoby vesnice docela cool, nevím, proč je ten blok až takhle malinký, ale okej, okay. Počkej, tady někde, hele, počkej, Steve'ova lava chicken, explodující prase, nevím, prostě piglini dávají nájezd na vesnici, a tady je creeper, hele, tady vypadá docela v chillu. OK. Já, abych pravdu řekl, tak fakt nemám ponětí, co si o tom jako mám myslet.
Jo, tady bude bez tak nějaký starý piglin, který je bude řídit. Bez tak to bude okopírovaná, vole, Minecraft série Captaina Sparkleze a jeho písniček. To pro mě osobně je Minecraft film prostě. Jo, doslova. Steve, jasný, nevím, je to, já nevím, co si o tom mám myslet. Jako takhle, ten film určitě bude mít jako obrovský čísla, prostě je to Minecraft, že jo. Takže třeba minimálně 500 000 000 to vydělá, ale jakoby už třeba jenom to, že se to jmenuje A Minecraft Movie a ne The Minecraft Movie. Jako je jako prostě lingvistický, vole, že to je prostě A Minecraft Movie. Já nevím, jak to popsat, vole, v češtině. Že prostě tam není the, jakože je to ten Minecraft film, ale je to prostě nějaký Minecraft film. A Minecraft film. No a tady máme lamu, zase vzadu vesnice nějaký, nevím, prostě random záběr, asi aby to nějak prodloužili, nevím, aby ukázali, že hej, ten film bude goofy, prostě lama tady, vůbec jí nezajímá, že tam proběhli pigmeni. No a vychází to 4. dubna, ok, zajímavý. Zároveň teda i ukázali jako oficiální Minecraft plakát k tomu filmu, jo, takhle vypadá plakát, což je docela cool, jo, prostě Creeper hlava, dlouholetý Minecraft logo, jo, ani tady není žádný nápis Minecraftu, nic, prostě, že pouze v kinech 4. dubna. Jakoby na jednu stranu je to cool, líbí se mi to, ten plakát bych schválil, hele, kdyby to fakt bylo takhle, že, tak by to bylo, že OK, ale proč, jakoby, tohle třeba věc mě zajímá, jako, na tom Creeperovi jsou prostě, jakoby, lístečky, takže, jakoby, Creeper je strom, nebo, jako, je porostlej mechem, nebo co teda je Creeper? No, Creeper je jako z toho, jak vznikl Creeper, tak je to prostě jenom nepovedený, vole, model prasete, jo, ale to už je úplně mega dávno, ještě v alfa verzích. Ale jinak nevím, jako, prostě to vypadá, kdyby byl porostlej mechem Creeperák. Nevím. No, schválně mi můžete napsat do komentářů, co si o tom myslíte vy, dámy a pánové. Mně osobně, jako určitě se na to půjdu podívat, to 100%. Ale je to hrozně zvláštní rozhodnutí. Jo, doslova mohli udělat animovaný film v tom stylu, v kterém mají trailery vždycky na updaty. Jo, za mě naprosto krásná animace. Doslova už mají venku i Minecraft Story mod, který z mýho hlediska mě se to vždycky líbilo. A přijde mi to zvláštní, proč se rozhodli kombinovat live action s animací, ale zároveň tu animaci se snažit dělat live action vypadajíc. Nevím, je to hodně divný. Ještě to budu muset asi nějakým způsobem trošičku jako zpracovat, ale spíš se přikláním k tomu, že jakoby je to dog shit, je to fakt jakože psí hovínko. No, ale můžete mi napsat, co si o tom myslíte do komentářů, zatím si mějte krásně a když tak se ještě můžete podívat na nějaký tady další dvě videjka. Já se jdu lehnout, protože mě je blbě, vole, mám kredlík v krku a navíc mám tady 32 stupňů, jo. Na začátku videa jsme tady měli 31, teď mám 31,4, protože mám 10 minut zaplý světlo, skvělý, ty vole. A pak se dív, že, vole, že nenatáčím přes léto. Tak jo, hele, mějte se krásně a zatím čahoj.